Je tady pan Odvárka, je v plné síle, dobrý den, rád vás vidím. No prosím, když dílerovi z Předovska došel pervitin, prodával sůl. No ona ta sůl vypadá podobně jako pervitin, ale to jsem se tam dočetl v tom článku, že on už předtím ho jednou chytli, dostal podmínku, tomu nedalo, tak prodával dál, až všechno vyprodal, tak prodával sůl. V Německu nabízeli zase pizzu s kokainem, jedna z nejoblíbenějších, uvedla policie. Tam píšou, že to všichni věděli, že to je pizza číslo 40. Takže si všichni dávali 40, no a když to policie objevila tuhle pizzu, tak pak objevila celý kanál, který zásoboval tím kokainem tyhle ty pizzerie nebo tuhle pizzerii. Většina žen vítá, když jejich muži hrají ve volném čase videohry nebo koukají na fotbal, protože pak mají více času na úklid a vaření, tvrdí nová studie. To je fake news. Klasická fake news. Já nechci nic jiného, než dopřát více času na úklid a vaření. Nemyslím si, že to takhle je. Řekyně zakládala požáry, aby mohla flirtovat s hasiči. Tak to už je hodně vážný. Tak, to by bylo všechno.